Peníze jsou důležité pro každého a týká se to i kouzelníků a čarodějek. Stejně jako mudlům, i obyvatelům světa magie se stává, že jim prostě nějaké ty galeony scházejí, aby si mohli žít na úrovni. Tyto problémy měla především rodina Weasleyových. Ta byla sice téměř čistokrevná a historicky významná, ovšem v bance u Gringotových jejich trezor zel prázdnotou a Molly s Arturem svým 7 dětem zpravidla mohli dopřát jen věci z druhé ruky. Není tedy divu, že si všichni potomci užívali, když se dostali k nějakému zlatu navíc. Většina z nich si také našla dobré zaměstnání. Bill se stal odeklínečem pro Gringotovu banku, Charlie chovatelem draků, ctižádostivý Percy budoval kariéru na ministerstvu a Ginny byla později profesionální hráčkou fanfarpálu. K největším penězům se však jednoznačně podařilo dostat dvojčatům Fredu a Georgeovi, když úspěšně rozběhli svůj obchod kratochvilné kouzelnické kejkle. Jak moc ale doopravdy zbohatli? O tom se budeme bavit v dnešním díle Potrovy hodinky. Na úvod chci říct, že tohle video je spíše spekulativní, protože na bankovní konto obchodu a dvojčat jsme nikdy přímo nemohli nakouknout. Z informací, které máme o financích v kouzelnickém světě a také o jejich biznesu, ale můžeme odvodit, jak úspěšní podnikatelé byli. Abychom se k tomu ale dostali, musíme si říct i něco k historii, která dvojčata dovedla až k úspěšnému podnikání. Rozhodně totiž nebyla náhoda, že v tomto odvětví uspěli a jejich dětství je do značné míry formovalo v cílevědomé podnikavé lidi s obchodním duchem. Fred a George už odmala vynikali různými vtípky a legráckami, byť to často nedělalo vrásky jejich rodičům, především matce. Ve škole jim to ale zaručovalo spíše jen oblibu a popularitu. Výjimku tvořili jen profesoři, kteří jim jednou za čas museli napařit školní trest. K jejich lumpárnám jim velmi brzy začal pomáhat i Pobertův plánek, který štípnuli z Filčovy kanceláře. Díky němu se mohli po hradu pohybovat nepozorovaně a vyhnout se trablům, když nebyli v posteli nebo jinak porušovali školní řád. I díky tomu měli možnost si svá kouzla a výmysly zkoušet i na půdě bradavic, protože měli jistotu, že je nikdo nenačapá. Už odmala také rádi navštěvovali prodejny, které se na zábavná kouzla a žertíky zaměřovaly a byly tak častými zákazníky třeba u taškáře, krámku v prasinkách. Což jim jistě rozšířilo představivost a dalo nápady, které později aplikovali na vlastní výrobky. Svým zábavným kouzlům a vynálezům se zprve věnovali především doma v pokoji, odkud bylo často slyšet výbuchy a jiné zvuky, které ale obyvatele doupěte nevzrušovaly. Bylo to proto, že nikdo nepředpokládal, že by skutečně mohli něco vytvořit. V tom se ale rodiče i sourozenci pletli. Před začátkem mistrovství světa ve fanfarpálu se totiž ukázalo, že dvojčata už mají po kapsách celkem široký sortiment žertíků, záškoláckých zákusků, falešných hůlek a podobných legrácek, které hodlají zpeněžit. Ovšem, když matce oznámili, že se chystají založit obchod a živit se jako prodejci žertovních předmětů, byla rozlobená a dokonce jim zabavila seznam objednávek, který se jim soví poštou podařilo do té doby vytvořit. Molly byla na syny naštvaná i proto, že neuspěli u zkoušek NKU, kde propadli z naprosté většiny předmětů. Matka si představovala, že půjdou ve šlépě jejich otce a staršího bratra Percyho a zamíří do práce na ministerstvo kouzel. To ale se svými výsledky ze zkoušek v podstatě ani nemohli, pokud by tedy nepracovali na některém z méně důležitých odborů. Ale nemyslete si, Fred a George zdaleka nebyli hloupí, jinak by nikdy nedokázali použít některá kouzla, která dali finální podobu jejich zboží. Ovšem jejich zájmy se zkrátka neprolínaly se školními osnovami ani s většinou běžných zaměstnání v kouzelnickém světě. Dvojčata se však ani přes zákaz matky nevzdala svého snu. K otevření krámu ale potřebovali finance, které se pokusili vyhrát riskantní sázkou na finále mistrovství světa. Ludo Pitloun jim však výhru, která by určitě činila pěknou hromádku zlata, nikdy nevyplatil a tak zůstali bez peněz, přestože správně odhadli konec finálového zápasu mezi Irskem a Bulharskem. Nakonec jim jejich projekt ale zafinancoval Harry, když jim věnoval 1000 galeonů, které dostal za vítězství v turnaji tří kouzelníků. To v podstatě dvojčatům umožnilo dotáhnout svůj plán do konce a 7-ročních v bradavicích zasvětili především doladění produktů do obchodu. Finance využili nejen na budoucí prodejnu, ale především na nákup surovin pro své produkty, které nebyly vždy zcela legální. Spoustu věcí získali potají a také pomocí Mundunguse Fletchera, zlodíčka a člena řádu, který byl schopný sehnat kdeco, i když to nebylo běžně obchodovatelné zboží. Finalizaci své nabídky legrácek Fred a George dělali i s pomocí ostatních studentů v bradavicích.
Prve své produkty vyzkoušeli na sobě, ovšem potřebovali mít ověřeno, že krvácivé kokosky, karamely jazyk jako jelito, omdlévající oplatky, kanáří piškoty a všechny další srandičky fungují na všechny lidi stejně a nemají vedlejší účinky. Stejně tak připravili protijedy na své záškolácké zákusky, které měly studentům zaručit propuštění z hodiny a protijed jim pak měl dát možnost si užívat volnou hodinu. S jejich plánem silně nesouhlasila Hermiona a celý rok se jim snažila zabránit v tom, aby své produkty testovali na studentech. Těm za to ovšem platili. Nakonec i ona ale byla ráda, že jejich záškolácké zákusky byly k dispozici, a to v době, kdy posloužili v protiambridžovském odboji. Freda George se navíc neomezili jen na výrobu žertovných potravin a drobných zábavných předmětů. Dokázali se inspirovat raketami doktora Raubíře a vyrobit svou vlastní pyrotechniku, která reagovala na kouzla přesně tak, aby snahy o jejich odstranění jen posilovaly jejich sílu. Stejně tak vytvořili umělé bažiny a další nástrahy a s tím vším vlastně podnikli skvělý marketingový tah. Když už bylo jasné, že školu opustí, vyplýtvali veškeré své zásoby rachejtlí, bažin a dalších nepříjemností a zaplavili jimi celou školu. Stejně tak dali k dispozici hromadu záškoláckých zákusků, které způsobovaly, že celé třídy hromadně odcházely z hodin, především od Dolores Umbridgeové, která z toho mohla puknout vzteky. Fred a George tedy prezentovali svému největšímu okruhu potenciálních zákazníků vše, co nabízejí, a objednávky se později jen hrnuly do jejich nového obchodu, který si otevřeli na Příčné ulici v čísle 93. Když kratochvilné kouzelnické kejkle poprvé navštívil Harry, hned pochopil, jak úspěšný biznis se dvojčatům podařilo vytvořit, a to i bez toho, že mu Ron předtím řekl, jak se jeho bratři teď doslova topí v galeonech. Prodejna byla plná lidí, kteří nakupovali všechno možné z obrovské škály produktů, které byly zpravidla vystaveny v regálech nabitých až po strop. V tom také jistě tkvěl úspěch jejich krámu. Dokázali totiž nabízet obrovské množství různých předmětů, které jinde lidé na jednom místě prostě koupit nemohli. Kromě všech legrácek si zde totiž mohli pořídit i zmíněné rachejtle, hračky nebo dokonce lektvary lásky a jiné kontroverzní produkty. Kromě toho ale třeba nabízeli trpaslenky a další roztomilé věcičky. Tím zaručili, že když obchod navštívila celá rodina, bylo velmi pravděpodobné, že si něco pořídí každý její člen. Po krámu navíc pobíhali uniformovaní zaměstnanci, takže bylo jasné, že obchod šlape a to nebyl v provozu ještě ani rok. Navíc dvojčata později uvedla, že měla v plánu odkoupit krámek u taškáře v Prasinkách a zřídit tam svou pobočku. To nakonec neudělali, ne však kvůli financím, ale jelikož výlety studentů do vesnice byly velmi omezeny kvůli bezpečnosti, takže by se do obchodu ti nejchtivější zákazníci dostávali jen zřídka. Jejich produkty ale do Bradavic pronikaly i tak, pomocí jejich zásilkové služby, která je maskovala jako neškodné balíčky. To bylo součástí jejich business plánu, jelikož Filch pochopitelně celý jejich sortiment zakázal. Samozřejmě to ale nemělo žádný zásadní efekt a užívání produktů z kratochvilných kouzelnických kejklí bylo v Bradavicích takřka na denním pořádku. Teď už jsme si řekli vlastně vše potřebné, abyste chápali, jak dobře a systematicky Fred a George svůj obchod rozjeli. A zbývá jediné, odhadnout, jak moc na něm vydělávali. K tomu nám bude muset pomoci i několik dalších informací o cenách v kouzelnickém světě. Víme třeba to, že hůlka u Ollivandera stála zhruba 7 galeonů. Podle doprovodných informací také víme, že jeden galeon je přibližně 5 liber, tedy alespoň tomu tak bylo v době vydání posledních knih. A inflaci v tomto videu nechci brát v úvahu, protože bychom se do toho ještě více zamotali. Hůlku tedy pořídíte za zhruba 35 liber, což by v aktuálním kurzu činilo zhruba 1000 českých korun. Známe také nejvyšší částky, které byly v Harry Potterovi zmíněny, a můžeme tedy odhadovat, že kouzelníci běžně na svých kontech mají výrazně méně peněz. 1000 galeonů, které dostal Harry za výhru v turnaji, byla už suma, která byla obrovsky lákavá i pro dospělé kouzelníky. Odpovídá zhruba 150 tisícům korunám a vlastně víme, že z této sumy dvojice Fred a George dokázala vlastně vybudovat celý svůj biznis. Za galeonovou tombolu ministerstva se dříve vyplácelo ve třetím díle 700 galeonů a tato suma stačila na dovolenou pro celou rodinu Weasleyových v Egyptě a i na další výdaje na Příčné ulici. Nejvyšší částka, 10 000 galeonů, pak byla odměnou za informace, které by vedly k dopadení Siriuse Blacka a později Harryho Pottera. A tady tento milník můžeme brát jako takzvaný game changer, tedy částku, která by už výrazně ovlivnila život chudého, ale i dobře žijícího kouzelníka. No a kolik tedy vydělávali Fred a George? Nemůžeme to samozřejmě zdaleka říci přesně, ale pokusím se alespoň odhadovat. Známe třeba cenu kanářích piškotů. Jeden vyšel na 7 srpců, což je zhruba 2 libry, tedy 60 korun.
Podobnou cenu tedy nejspíše měly i jejich ostatní zákusky, které se ale prodávaly v obrovském množství. Především krvácivé kokosky šly na dračku. A v tomto případě jde jen o jednu z levnějších položek. Hračky a jiné vynálezy už byly samozřejmě výrazně nákladnější. Rachejtle nebo umělé bažiny určitě šly do řádu desítek galeonů. V dražší relaci byly určitě i falešné sny, patentované vzdušné zámky nebo falešné hůlky. A třeba jich vřeštivá joja vyšla na 5 galeonů za kus. Takže se dá odhadnout, že průměrná cena nějakého složitějšího produktu mohla být kolem této sumy. Řekl bych, že v průměru tak legrácky mohly vycházet zhruba na 300 až 500 českých korun, podle toho, o jak složité kouzlo šlo. A nesmíme zapomenout na to, že spousta předmětů, které se v obchodě prodávaly, časem ztrácely účinnost, což je u kouzel běžné, když postupně vyprchají z očarovaného předmětu. Zákazníci tedy některé produkty určitě pořizovali opakovaně, pokud si jejich účinky a schopnosti chtěli udržet. Obrovský potenciál se však později ukázal v serióznějším zboží, které kratochvilné kouzelnické kejkle nabízely. Když Fred a George vytvořili oblečení opatřené štítovým kouzlem, to odrazí většinu kladeb zpět k sesílateli, ukázalo se, že spousta zaměstnanců ministerstva i jiných kouzelníků a čarodějek toto kouzlo vlastně vůbec neovládá. A tak se stalo, že jen samotné ministerstvo kouzel objednalo 500 štítových klobouků pro svůj pomocný personál a další velké objednávky na tyto předměty se jen hrnuly. A dá se očekávat, že takový štítový klobouk byl určitě dražší než průměrná srandička z obchodu. Odhadnul bych je klidně na 10 galeonů za kus a pokud by to tak bylo, jen první zásilka pro ministerstvo jim do kasy připsala 5000 galeonů, tedy 25 000 liber. Přeci jen pro státní správu se obvykle nedělají nabídky v nižší cenové hladině. Potenciál těchto produktů byl tak obrovský, že začali vyrábět štítové rukavice a pláště. A jak sami Fred a George řekli, rozhodli se obsáhnout oblast obrany proti černé magii a začali nabízet ještě větší škálu produktů. Podle toho všeho, co jsme si v knihách o jejich obchodu přečetli, tak odhaduji, že výstojovi byli schopni měsíčně vydělat řádově desítky tisíc galeonů a abych udělal nějaký průměr, považuji obrat mezi 20 až 30 tisíci galeony měsíčně za poměrně reálný. Nevíme sice, jaké náklady na výrobu měli, nicméně co se obratu týče, pohybujeme se ve 100 tisících librách a v řádu milionů korun. Samozřejmě nevíme, jestli taková čísla měly jich obchod pravidelně, ani jestli skutečně sumy dosahovaly až takové výše. Je ale jasné, že jich obchod musel vydělávat silně nadprůměrně. A Fred a George si díky němu mohli žít na vysoké noze. To dokazuje i to, že měli potřebné finance na to, aby koupili jinak zaběhnutý a úspěšný krámek u taškáře. Jak jsem ale říkal, jde pouze o moje spekulace a to, jestli mám pravdu, se asi nikdy nedozvíme. Každopádně to můžeme prodiskutovat dole v komentářích. To, že Fred a George na svém krámu ale zbohatli a zařadili se k nejvýdělečnějším krámům na Příčné ulici, se popřít zkrátka nedá. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní díl po 3 hodinky líbil a pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like a případně odběr tomuto kanálu, pokud jste tak ještě neučinili. Pro dnešní video už je to vše a já doufám, že se zase příště setkáme u Potrovy hodinky, Magické sedmičky, případně na jakémkoliv jiném videu na tomto kanále.